Rozhovory, pohovory číslo 3 je tady. Mám tady jenom pár témat, co bych chtěl probrat. A to první je web, jak je vidět tady pode mnou, pod tou kamerou. Tady. A ten web je tohleto, co tady vidíme. Dneska tady budou samý weby, žádný demo nepojede na pozadí. Na tenhle web se dostanete zase, když se si zadáte do prohlížeče tuhletu adresu. A tady je, já jsem to trošku upravil, aby to bylo hezčí, chci, aby to bylo úplně jednoduchá stránka. Žádný složitosti, aby tam lítali nějaký banery a opičárny, nic. Jednoduchý seznam všech videí. Krom toho jsou tady vidět ještě tyhle ty palce, co tam dávám, nebo respektive hodnocení. A tady nahoře je stručný shrnutí, co se tady děje. Takže odkaz na můj YouTube, na který právě koukáte, podpora odměny, to je Patreon, kde si můžete tyhle ty retro hry, většinu z nich, který tady hrajou, zahrát snadno. Rotax máme, zároveň tam jde i soutěžit v těch rekordech nahraných. A kde se můžeme pobavit je Discord. A je to taková nouze, protože to je obecný Discord, je tam hodně kanálů a asi nemyslím, že tam asi bude moc lidí debatovat, takže když tak, mě tam najdete, no, v nějakým českým kanále. Myslím, jako v kanále, v tom kanále. Takže na tom Discordu jsou různý kanály nebo sekce a tam jsou nějaký český, nějaký anglický, tak tam do nějakého základního se dá napsat, když mi někdo bude něco chtít. Tak, to je teda tenhle ten web. To bylo rychlý. A teď dál. Další téma je Patreon. Což je tohle. Tady se na to dá prokliknout. A tady mě můžete podpořit a získat nějaký členství. Bronzový, stříbrný nebo zlatý. Stačí kliknout tady na to join, podle toho, který to členství chcete. A potom se to každý měsíc strhává a pořád máte tuhle tu úroveň vlastně a za to máte nějaké odměny. Takže kdybyste platili 30 za měsíc, 30 korun, tak potom si můžete vybrat nějakou platformu herní, ze které jich vždycky losuju na konci videa. A tím jí zvýšit šanci, že bude vylosovaná. Protože teďka je tam každá jednou, například Amiga, PlayStation a podobně. A když vy budete chtít víckrát, aby měla šanci Amiga se vylosovat, tak se tady připojíte, zaplatíte 30 korun a napíšete mi buď soukromou zprávou přes tady ten Patreon, anebo tady přes ten web, přes ten Discord, anebo nějakým jiným způsobem, jestli nějaký je. A napíšete mi tam, chci, hele, zaplatil jsem si tohle členství a chci zvýhodnit Amigu. Takže já ji tam ještě jednou přičtu a bude tam vlastně dvakrát a bude mít větší šanci na to, že se vylosuje. Když takhle třeba 10 lidí bude chtít Amigu, tak to už bude velká šance, že tam bude ta Amiga 11krát proti ostatním, každá tam bude jednou ostatní platforma. Takže takhle se dá ovlivnit to losování těch platform, pokud to někoho zajímá. Potom tady stříbrný členství za 80 korun měsíčně je ještě další, kromě tohohle, co je vždycky v tom předchozím, tak ještě je tady další věc a to je výběr videohry. Takže jednou měsíčně můžete přímo říct, jakou videohru mám zahrát a tu bez jakýhokoliv losování vyberu, zahraju. A kromě toho ještě dostanete karetní hru Pamatovák. Je to normálně, jsem ji ukazoval na videu. Krabička s kartama, s obrázkama, zamaskovaný obrázky zvířat a musíte hádat, co to asi je. Taková jednoduchá hra pro jednoho hráče. Baví to děti, baví to seniory. Na chvilku to zabaví, myslím si, že je to zajímavý. Za 80 korun, jinak se dá koupit tady na tom odkazu za stovku plus poštovní. A je to teda prototyp, jo, není to finální výrobek. A je jich jenom pár kusů, takže moc často to tady nebude. Nebo moc dlouho to tady nebude. No a potom je třetí členství, to je zlatý, 245 korun za měsíc.
A navíc si můžete vybrat deskovku, kromě tohohle všeho. Ještě navíc, zase jednou za měsíc řeknete, ať zahraju nějakou deskovku z těch, kterých mám, což určitě víte, když jsem z nich natáčel videa. A toho zahraju na... Zahraju z toho Let's Play, musí být pro jednoho hráče. A z toho zahraju Let's Play anebo stream. No a to je vlastně všechno. Já jsem zvědavý, až se tady, jestli se tady někdy vůbec objeví nějaký její patron, tak asi budu oslavovat. Já jsem tohleto nechtěl moc zakládat, ale zase jsem nechtěl jako chtěl jsem dát nějaký výhody. No. Když někdo se bude snažit, tak máte tu možnost. Takže tohle je Patreon. Dál tady mám ten pamatovák, to už jsem tady vlastně vysvětlil, takže to tam o tom mluvit nemusím. A můžu tam šoupnout rovnou znova hodnocení. Jak jsem minule říkal, kde si přepnu třeba sem. Hodnocení her, jak hodnotím. Jak se mi to osvědčilo, nebo co na to říkám. Sakra, tady je zase vedro, to je hrozný. Člověk nemůže otevřít okno, protože tam je ještě větší vedro. Teď mělo pršet, nic se neděje. Takže, hodnocení. Já jsem říkal, že budu hodnotit hry palcem nahoru, nebo zkrátka 3 hodnocení. Super, úplně perfektní hra, průměr, anebo odpad. Což mám, palec nahoru je super, odpad je tady ten zelený smajlík a průměr je tohleto, ten rovnej smajlík s rovnou hubou. Tak zjistil jsem, měl jsem takovou teorii, že když budu, ne, že když nebudu vědět, jestli se mám rozhodnout mezi super a průměr, že dám to lepší. Tak to jsem zjistil, že je blbost, to ne. To je potom i takový nic moc úplně hry, ale trošku lepší než průměr, dostávali super hodnocení a to není dobrý. Takže jsem se ještě rozhodl, že nebudu to hodnocení říkat hned, pokud si nebudu úplně jistý. Ale i kdybych ho řekl, a tak potom se ještě zamyslím po tom skončení toho videa. A teprve tam dám nějaký to hodnocení. Protože, a to je další téma, jinak ty 3 hodnocení zůstanou, to je všechno v pohodě. Protože time komando. Jestli jste viděli, jak jsem to hrál. Takže tam, já osobně bych tam chtěl dát, nebo jinak ještě. Když jsem to hrál, tak jsem si řekl, dám průměrný hodnocení. Protože samozřejmě ta hra má takový určitý nevýhody, když vám zaleze člověk za obraz, tak potom vás tam látí, vy nemůžete nic dělat, ani utíct nejde a sejmout ho nejde. A prostě má to takový divný věci, které tam mě docela štvou. A ta grafika, to je úplně strašný v tom intru třeba. V té hře už je to dobrý, ale v tom intru, jak tam vohne tam ruku ten člověk a úplně se mu splacatí, nebo oči mu a vytažený z důlku úplně, nebo ty rty mu odpadávají. No prostě strašný. Ale přesto se mi to... Takže tam se byl jasně rozhodnutý, že dám průměr, ale potom, když jsem tím přemýšlel, tak jsem si říkal, sakra, to je pořád převládá takový pocit, že je to dobrá hra. A ještě je to o to horší, že já jsem ji dřív hrál, takže na ní mám lepší vzpomínky. A hlavně mám chuť si ještě jednou zahrát. No ale stejně nemůžu tomu dát super, jo, protože i kdybych nějak jako překročil nebo vynechal ty chyby v tom intru, který vlastně ničemu nevadí, jenom je to hnusný, tak pořád tam zbývají ty chyby v té hře, který vadí. Takže jsem tam dal průměr, ale určitě to budu ještě hrát, protože na tom je strašně zajímavý to, že tam člověk postupuje vlastně dál v tom čase, z pravěku až já nevím kam, protože pak jsou tam vidět i zbraně, že má střelný. Na začátku mám nějaký voštěp a na konci mám nějaký zbraně, tak to střelný zbraně, tak by mě zajímalo, jak se to používá. Takže to bych si určitě někdy ještě chtěl zahrát. Ale tomu hodnocení super to prostě neodpovídá. I když po tom, co jsem to si zahrál, tak jsem měl chuť, jakože bych tomu klidně to hodnocení nejlepší dal. Ale
Nemůžu. Každopádně je vidět, že i průměrná hra mě může naladit, takže ji chci hrát dál. Takže to bylo Time Commando. Potom jste si určitě všimli jedné věci. A to je židle, že mi odchází. Začínám sjíždět dolů a třeba teď je to zase v pohodě, teď nesjíždí. Já nevím, kdo ty židle vymýšlí. Když se podíváte na židle, nebo ještě jinak ze začátku. Moje úplně první židle kdysi někde z nějaký továrny jsem ji dostal, nebo co. Nebo kde se objevila. Ta byla dřevěná. Ale byla to normálně otočná židle. A neměla ten píst, kterým se to zvedá a dává dolů. Ale měla tam jenom závit. Takže když jste chtěli židli vejš, tak jste ji takhle vytočili nahoru. A když jste ji chtěli níž, tak jste ji zatočili zase dolů. A na tom je výhoda to, že se to nemůže nikdy v životě rozbít. To přežije i výbuch granátu. A nic se tomu nestane. Furt to bude fungovat. Když to pak přišel nějaký myslitel, vymyslel to, že se do židlí bude dávat ten plynový píst, nebo jaký to je, abyste si mohli nastavit vejšku nahoru a sjet krásně dolů, což děláte jednou za život, pokud k počítači nechodí víc různě velkých lidí. Ale má to jednu takovou super výhodu, jo, jednu skutečnou výhodu to má tu, že když si dosednete, takže to jako zapruží, že to není úplně tvrdý. Jo. Strašně důležitý. A výměnou za to dostanete 100% jistotu toho, že ta židle jednou odejde a začne, ona bude třeba úplně v pohodě, ale začne si jíždět dolů a můžete ji zahodit, že jo. Nebo koupit jiný píst, jsem zvědavý, kdo by ho kupoval, jestli by už sehnal vůbec ten, který tam pasuje a jestli by tenhle původní vyndal, protože jak se to dá jednou dohromady, tak už se to těžko rozebere. Ale všichni to teďka používají, takovouhle blbost. Přitom mě by úplně stačil ten závit tam mít a byl bych spokojený. No a jak jsem sjížděl na tom jednom videu, tak potom, když jsem to skončil, vypnul, rozsvítil, koukám pod židlí flek s volejem. Tak, takhle velký flek, černýho vole. Tak jsem to utřel, ze spoda jsem utřel i ten píst, ze kterého to nejspíš vyteklo, nevím proč teda. A od té doby je to zase v pohodě, ani to nesjíždí, ani žádný volej z toho neteče, no, tak já nevím. A když se chci kouknout, že bych si koupil nějakou jinou židli, tak mám prostě smůlu. Budu zase 14 dní hledat, protože zase se zbláznili jiní lidi, že jo? Nejdřív se zbláznili s tím pístem, teď se zbláznili, nebo teď, to už je 10 let nebo kolik, že všichni potřebují sedět v autosedačce. Takže všechny židle vypadají jako autosedačka. A nebo taková síťová divnověc. To jsou dvě jediné verze židlí, které existují snad. Pak občas nějaká taková trochu kožená, v tom bych se asi upek. Takže najít nějakou normální židli, to je snad nekonečný příběh. Nevím. Takže zatím si nechám tuhle. Počkám, až úplně odejde. Pak to budu teprve řešit. Protože a rozhodně autosedačku nechci. Ještě s tím trapným polštářkem, který streamerům, který všichni v tom sedí. Tak jim dělá ještě takhle rohy vždycky. Protože má takhle dva cípy a takhle tak dva cípy. A vždycky tam sedí a takhle jim koukají z hlavy rohy z toho polštářku. Takže z toho úplně nadšený nejsem. Takže židle nevím, no. Je divný, že v dnešní době není velký výběr židlí. Já to nevím, no, prostě. Proč? Prostě všichni si usmysleli, že do kanceláře budou mít sítě, což je asi fajn, že je to prodyšný. A k počítači budou mít všichni autosedačky, no. Nevím. No a poslední věc, už jsme na konci, jenom taková zajímavost. Je vlastně ještě potom jedna. To sem ještě dopíšu. Mě zaujalo, že když jsem natáčel hru Scrapyard Dog z Linksu, tak to má malý rozlišení, takže to má velký pixel, je to taková hrubá grafika. Tak i když samozřejmě se to liší podle dílky videa, ale přibližně, tak to video mělo 1,6 GB. A potom, když jsem natáčel hru, kterou jsem ještě asi teďka nevydal, a vydám ji až za čas, no možná dneska, nebo zítra někdy prostě, Firehawk, tak zatímco tohle mělo 1,6 GB, tak ten Firehawk měl
14 giga. A to jenom kvůli tomu, že na tom obraze se to děje mnohem víc a má to vyšší rozlišení, takže je to složitější kódovat to video. Taková zajímavost. Nečekal jsem, že tam bude takový rozdíl. 1,6 a 14. Docela zajímavý. No a poslední téma. Stream. Proč natáčím videa, nedělám streamy? Protože koukal jsem na to a já můžu uploadovat rychlostí 5 megabitů za sekundu, což není spolehlivý, to je, když to otestuju, tak je to asi 4,5, možná 4, takže já to mám nastavený na 4 megabity. A to je hrozná kvalita. A myslím si, že by to bylo hnusný mít takovýhle videa. Mně se líbí, když to má hezčí obraz trošku. Takže jsem si říkal, že asi ty retro hry streamovat nebudu, protože takhle zprasit. Potom druhá věc je diskutovat s lidma na tom chatu při tom hraní, což je sice fajn, ale zase pokud se tam nadhodí nějaký složitější téma, tak to může dost vyrušovat. A místo toho, abych hrál, tak bych se potom bavil s chatem, takže nevím. No. Na druhou stranu, streamy z deskovek, který jsem ještě taky nedělal, ale tam by to šlo, tam je statická grafika, ani by nevadilo, že to má trošku menší kvalitu, takže tam zase si myslím, že to půjde, takže tam by to mohlo fungovat dobře. No a to je všechno z dnešních rozhovorů. Kdybyste měli nějaký dotaz, můžete napsat, můžu to potom rozvíst v dalším díle, jestli bude dřív než za pár let. A já můžu jít na další hraní, nějaký další hry. Jo, ještě jednu věc bych mohl říct. Všiml jsem si, že u toho Scrapyard Doga, taky jméno, na konci, když jsem losoval hru, tak jsem tam měl jenom černou obrazovku. Protože jsem si to tady asi nezap. A jelikož bych se musel podívat tamhle na ten druhý monitor, jak to tam vidím. A já jsem se tam asi nekouk. Tak tady jsem všechno viděl správně a tam to nebylo vidět. Ale všechno jsem zase říkal nahlas, takže to snad nebude problém. Doufám, že se to nebude stávat často. Jinak bych to musel nějak řešit, ale nevím jak, protože je to složitý. Když mám sice 3 monitory, jenže z toho jeden mám zapojený jinam a je menší, má menší rozlišení, takže tam by to mi to moc nepomohlo. A potřeboval bych tady jenom vidět na tom svým hlavním monitoru to, co se vlastně vysílá. Což během hraní vidím, ale během toho, co vypnu hru a začnu losovat, tak už to nevidím. Už to vidím jenom tamhle na tom druhém monitoru. A tam si toho nemusím všimnout. No, uvidím, jak často na to budu zapomínat. Takže u nějaký retro hry nebo deskovky se uvidíme.